Pěkná ta modrá, víš? Jsou pěkný. Dobrý název, Java Robot. Java 175. Made in 24% ze 100 z Čechoslovákie. Mega. 500. Děhala, jak to měli na té straně. To je nejdelší motorka na světě, Bemerland. Tam bychom se vešli všichni. Jinak, jestli chceš poradit, jestli chceš jako něco ukázat, tak... Satan. Počkej, můžu? Já ti chci jenom ukázat. Já ti chci ukázat, jako... Já ti to nevypnu, ale jenom ukážu ti, co můžeš dělat, když chceš něco přiblížit. Můžu? No. Já už tohle. Jo. Jen abys to viděl. Zajímavá ta brzda. Brzda z prkínka. To je motorka teď. Nebo celý vlak. Yes, a... Indián. Co? Indián. Jedy myslíš to? No jo. Harley Davidson. Nejdelší motorka v Čechách.